Republika v pohybu je ekonomický plán Pirátů, jak rozhýbat zamrzlé Česko. O práci expertních týmů se v dnešním dílu baví Jiří Hlavenka, investor a radní Homoravského kraje. Dobrý den. Libor Dušek, ekonom, člen Nervu a analytik. Dobrý den. A provázet tímto dílem bude Olga Richtrová. Zabývám se trhem práce a rodinou a sociální politikou. My všichni chceme Česko dostat do první ligy. Jak na to? Jirko Libore, co byste řekli, co je to hlavní, co opravdu hraje roli v zaměstnávání lidí? Co je tak důležité, že se teď diskutuje výpověď bez udání důvodu, jako hlavní strašák, nebo naopak výše podpory zaměstnanosti? nezaměstnanosti? Je to fakt to klíčový? Důvod, proč se to diskutuje, je, že český trh práce je zvláštně zatuhlý. Nedávné analýzy ukázaly, jak jsou lidé mobilní, jak moc často mění zaměstnání z firmy do firmy, z pozice na pozici. A Česko má tu mobilitu jednu vůbec z nejnižších v Evropě. A proč je to problém? Problém je to, protože ono jenom nezáleží na tom, že máte nějaký job, je to jako super job, ale také jaký. A to nejenom jako z pohledu vás, ale že jsou různé firmy, které nabízí různé různá zaměstnání a různí lidé se na to zaměstnání taky hodí. Někdo se prostě hodí na, na nějakou manažerskou pozici, kde je víc kontaktu se zákazníky, někdo víc trošku jako administrativně třeba technickou. přestože jsou ve vzdělání ve stejném oboru, můžou zaměstnat, pracovat ve stejné firmě. A když lidé často mění zaměstnání, tak logicky jdou za tím, které platí líp nebo je nějakým jiným způsobem pro ně výhodnější. A ta zatuhlost v českém prostředí vlastně znamená, že, jak se z řady indikátorů ukazuje, lidé až příliš dlouho zůstávají zavření v těch svých zaměstnáních, které už daleka nejsou tak produktivní, neplatí až tak vysoké mzdy, pracují třeba i někdy pro firmy, kde si tolik nevydělávají, ani ty firmy nejsou příliš ziskové, ale se jinde pořád říkají, nejsou lidi, nejsou lidi. OK, ale změna je těžká. Každý z nás se podle mě trochu bojí změny a někdo se bojí fakt hodně. A z teoretického pohledu to může být pravda, že kdo častěji mění práci, ten ve finále na tom bude líp. Bude mít víc zkušeností a vyšší jim vzdu nebo plat. Ale jako někdo, kdo dlouhodobě spoustu lidí zaměstnával, co lidem brání, aby do té změny šli? A co brání zaměstnavatelům, aby s tím pracovním trhem pracovali pružněji? Myslím, že to, co brání lidem, je dneska na jedné straně určitý zvyk sedět hodně dlouho v té firmě, jako ta stabilita, dělám tady dlouho, je pořád takový trošku zakořeněný zvyk, který se nedaří úplně, úplně dostat ven. Z pohledu firm, ale vlastně i těch zaměstnanců, je to skutečně ta obtížná změna práce s tím, že se lidé bojí určitého delšího výpadku doby při hledání té nové špičkové práce, kdy oni nebudou pobírat vlastně, mzdu nebo budou pobírat tu, tu, tu podporu a dneska ta situace je taková, že vlastně, když ten zaměstnavatel se chce zbavit zaměstnance, což můžou být milion různých důvodů. Jo? Nejčastější, co vím z pracovních kolektivů, je, že prostě si nesedne s tím kolektivem. Jo? Nějakým způsobem tam nezapadá, nevyhovuje. To je nejčastější. To se těžko odhalí při pohovoru. A ten zaměstnavatel, pokud k dohodě, vymýšlí dneska opravdu jako, jako umělé, nedůstojné důvody, jak toho člověka dostat ven. Já jsem vlastně zrovna teďka v těchto dnech četl v hospodářských novinách, to mě přišlo úplně půvabné, že HR manažerka jedné velké teda korporace říkala, že to přece není problém, protože se to dá řešit organizačními změnami a vytýkacími dopisy. A to je přesně to, co se děje. To znamená, vy začnete vymýšlet vytýkací dopisy za nějaké jako bagatelní nebo i nesmyslné prohřešky, abyste potom třetí mohl teda toho člověka jako slavnostní hodit. To mě přijde naprosto nedůstojný. Jo. To znamená, stejně k tomu vlastně jako dochází. A proto si myslím, že tady, tady ta reforma, která to vlastně spružní na jedné straně a dá tu bezpečnost na druhé, je velice užitečná. Jako, já s tím mám trochu problém, protože jsou lidi, co jsou zranitelnější než ostatní a to, co říkáš z pohledu zaměstnavatele, určitě sedí, ale z pohledu zaměstnance, prostě člověk může vědět, že třeba ve věku před Že Prostě mladá žena ve věku, že uh, se chce stát uh, mámou a ví, že pro ní bude velmi těžký najít si novou práci, protože takhle se na ní budou dívat všichni ostatní. Je uh, tam přece jenom přijde důležitý brát ohled i na tohle. A on To má právě dvě mince, ale tím se vlastně dostáváme k tomu, co je v té republice v pohybu jako řešení, a to je vlastně. Převzetí nebo aspoň maximální přiblížení se tomu dánskému modelu flexicurity, což přesně má ty dvě nohy, ta flexi a ta security. A ta flexi, to je to, co, o čem mluvil Jirka, prostě o tom, aby zaměstnavatelé mohli v celku snadno propouštět bez nějakých složitých formálních důvodů a e, s rozumně krátkými výpovědními lhutami. Důvodem právě je to, aby lidé nezůstávali prostě v práci, která nakonec vlastně nedávají smysl, kde je ten zaměstnavatel nechce, kde nejsou užiteční, ta firma směřuje ke krachu, ať se raději zavře dřív, propustí zaměstnance bez nákladu a tak. Ale důležité je ta druhá stránka, ta security, která dává právě nějakou, nějaký ten záchranný polštář ve chvíli, kdy člověk job ztratí. Takže ta podpora je, a to je důležité, alespoň za začátku poměrně štědrá, aby právě to pro něho neznamenalo okamžitý výpadek příjmu, a aby to také nezapadalo, neznamenalo pro člověka nějaké nutkání najít rychle hlavně nějakou v práci, abych měl aspoň nějaké peníze, bez snahy o to, aby ta práce byla kvalitní. Aby to právě bylo dobré párování s tou firmou a s tím jobem, kterými sedne, A to znamená, že také platí, platí lepší mzdu. Hmm. Jako nad tímhle přemýšlím často, u nás je vlastně podpora nezaměstnanosti natolik nízká, že si stát z ní, protože to je vlastně pojištění, my si platíme no. ten příspěvek, když jsme zaměstnaní, ještě ukrojí do státního rozpočtu. Hmm. Že vlastně ty peníze, které si zaměstnanci zaplatí, zbývají. Takže tam je prostor to zvedat. A to, o čem se aktuálně bavíme, je z nějakých 45% průměrné mzdy, což je opravdu velmi hmm. častá podprávné zaměstnanosti, zoučka. to znamená pro spoustu lidí mezi 12 a 20 tisíci tak aby to mohlo být těch 80%, aby to mohlo být k těm 630 tisícům, um, což dneska by ani nešlo, tam je to dnes zastropované, ale bude to stačit? Jako co ukazují vaše zkušenosti životní nebo z jiných zemí, uh, co se týče těch obav? Přece jenom pořád to je na 2-3 měsíce taková to podpora, pak to rapidně klesne je to rozhodně lepší, než to, co máme. Je to pořádně výrazné zlepšení proti, proti tomu dnešku. A já se nebojím vlastně jako určitého testování v té ekonomice. To znamená, zaveďme, ověřme. No, uvidíme, se vyhovuje, nevyhovuje, opravme. To my nejsme nikdo tady není vědouci. Ty, ty zkušenosti ze zahraničí se dá, se, se jimi dá inspirovat, ne úplně přebírat, jak si i, i s chlupama a kopie jedna ku jedné. E, já bych chtěl ještě zdůraznit jednu věc. Ten to, aby člověk si našel vlastně tu nejlepší práci, je vlastně trojitá výhra. Jo? On si sáhne na vyšší plat, firmě přinese víc peněz, ona ho vysplatí, přinese víc a ještě z toho má peníze státní kasa. A my tady na toto, jako my vlastně to využívání toho potenciálu vlastně ignorujeme. Jo? máme takový ten jako hrubý přístup, prostě takový vždycky tou sekerou, nějaký je tam prostě, nějaký je to rychlý, jednoduchý a nehledáme ty cesty, jak vlastně umožnit lidem vystoupat na maximum svého potenciálu. Je úplně typické, že v té firmě po nějaké době člověk narazí na strop. Ale to není jeho strop, to je strop té firmy. On by chtěl být vedoucím toho oddělení, tam už nějaké vedoucí sedí, to znamená, nebo specialistu, ale tam už nějaký je, to je, to je, to je úplně jako přirozené. To znamená, že on si říká, dobře, ale já už vlastně tohle zvládám levou zadní a já bych mohl jít někam, kde prostě dostanu o 15 tisíc víc a ještě budu rád, protože si vlastně jako uplatním, to znamená určitá jeho a může zase růst, růst, růst dál. Ale samozřejmě najít tu práci není úplně jednoduchý. Jo? To je jako, i když tady je hodně jakoby chybějících pracovních míst, tak, tak to, jak jak si zmínila to párování, není skutečně jednoduchý. Často je třeba spojeno se změnou bydliště. Jo? To jsou další náklady. Jo? To znamená, proto člověka, i když má slušnou vzduch, tak to je opravdu velmi jako jde do rizika, jo? Jde, jde, jako do, do, nejistoty, do rizika. A měl by to mít nějakým způsobem pokrytý, že ono se to tomu státu, jemu a firmě mnoha násobně vrátí, pokud prostě tam ta sekurita bude. Já vlastně často říkám, že té flex security je důležitá ta sekurita. To, to, tam, to je to podstatné. Jo? To flex už je takový jako jako vlastně, že to nám trošku jako promažel, bez té security, to vůbec nemá smysl zavádět. Jo? To vlastně jako nic, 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 nezlepšíme de facto. Jo, to je úplně zásadní. Jako Jedna věc jsou ty mnohem vyšší podpory v nezaměstnanosti, a druhá věc pak i to, co se diskutuje, výrazně vyšší odstupné. Prostě ať tam opravdu je daná ta překlenovací doba a i ta možnost se s tou situací um, prostě dlouhodobě srovnat, i si um, opravdu pořídit lepší vzdělání, rekvalifikovat se a podobně. Co tam je důležité, jako ta flexi část je ale důležitá, tak právě protože to je nutné opakovat, neustále vlastně tak. vysvětlovat uh, to, že když je snadnější zaměstnance propustit, tak o to víc jsou zase firmy také ochotné najímat. Ať už toho konkrétního, protože ví, že když to s ním případně nevyjde, tak není až takový problém zase propustit. A i na úrovni nějakého projektu, když zkusím prostě nový produkt, nový tým a on celý ten projekt nevíde. To chvíli se vím, že to můžu snadno ukončit a nejsem jaksi zabetonován v tom, že musí ty lidi neustále platit a vymýšlet pseudodůvody nebo platit extrémně vysoká odstupná. Ale ta část s tou security je právě vlastně důležitá tím, že když je ta podpora nezaměstnanosti hodně nízká, tak lidé mají tendenci vzít prostě hned nějaký job rychle. U nás třeba z nějakého průzkumu nedávno vyplynulo, že 35% zaměstnanců vlastně nemá hotovost, která by jim sloužila jako polštář. To znamená, že takový lidé vlastně chtějí co nejrychleji nějaký job. A to je problém. Když je ta podpora zase delší, ano, mohou si dovolit aště dřejší, mohou si dovolit déle hledat, mají ten polštář, potom najdou tu práci, která je lepší a vydělávají větší peníze. Ale když je příliš dlouhá, tak to je zase taky špatně, protože se spolehlivě víme, že lidé nacházejí práci velice rychle, právě poté, když skončí to dobání, doba toho pobírání té dávky v nezaměstnanosti. Takže je to těžké nějak vybalancovat, ale už je to vlastně vyzkoušené no, nejlépe z Dánska a podobně i z Rakouska a tak, už už dekády, že to vhodným řešením je relativně vysoká podpora jako řádu 70-80% mzdy, která trvá relativně krátce, 3-4 měsíce. Pak může hodně spadnout. Ten další podstatný prvek, který je rozhodně právě, řekněme, ten dánský patent skoro, je součástí toho flexicurity, že je i že je zejména vlastně motivování těch e, propuštěných zaměstnanců, aby se snažili za A najít práci, aby jim v tom někdo pomáhal z těch říkme, jejich úřadů práce, a také procházet programy, jako je školení či nějaké aktivní zkušební praxe. To je ta dávka, nezaměstnanost je vázána a je výraz je vyšší, když člověk se takovýchto programů účastní a nízká, když se jich neúčastní. Opět zase zvyšuje šanci najít job a také mzdu a produktivitu v tom další práci. Jako s jednou věcí bych nesouhlasila. Když jsem v Dánsku byla, byli jsme tam i s dalšími ze sociálního výboru sněmovny a vyptávali jsme se právě konkrétně těch pracovníků úřadu práce, jakým způsobem pracují s uchazeči, hmm. tak co bylo úplně odlišné od nás, oni pracovali velmi rozmanitě. S těmi, co si říkali, ty si nejspíš práci najdou sami, nedělali tři měsíce vůbec nic. Ty prostě měli tu vysokou podporu a měli ten čas, aby si hledali, co jim bude vyhovovat s lidmi, co už byli dlouhodobě nezaměstnaní, věděli, že jsou nízko kvalifikovaní, že to prostě bude složitý, pracovali tím způsobem, jak si právě popsal. Podrobně, opravdu s motivací ke školením, k rekvalifikaci, ale současně i jim hledali toho zaměstnavatele na míru. Se zaměstnavatelem vyjednávali, že třeba ten člověk bude potřebovat O něco zkrácený úvazek, nějak upravit to pracovní místo, nebo třeba i mít na chvíli takového svého průvodce. Prostě úplně nepředstavitelné věci dojednávali z hlediska našeho úřadu práce. A potom, ta třetí kategorie mě překvapila nejvíc, to byli absolventi. Lidi, kteří vypadli ze školy, ať už nedodělali střední, nebo byli postřední, či po nedodělané vysoké, to jsou takové ty asi nejčastější věci, co oni tam zažívají. A oni s nimi prostě pracovali okamžitě a úplně jinak, než s těmi, co už předtím v nějaké práci byli, nebo co byli prostě výrazně starší. Může to prostě, když víme, jak ta teorie i praxe v Dánsku a v podobných zemích je hezká, být přenositelné k nám, když takhle vymakané postupy nemáme? Není to zadarmo. Znamená to prostě nějakou výraznou kapacitu těch úřadů pracovat jinak, než hmm. pracují dnes. Ostatně také ty dánské výdaje na tu podporu v nezaměstnanosti, nebo celou tu politiku, nejenom právě ty dávky, ale naopak i to školení a provoz těch úřadů práce jsou řádově vyšší než u nás, ale benefitem je za vysoké mzdy a za B také nízká nezaměstnanost. Zrovna ten dánský program byl zaveden uh, na začátku 90. let, kdy dánská politika, dánská ekonomika byla poměrně hodně zatuhlá, podobně jako možná dneska ta naše, jenom ten uh, způsob, jak byla zatuhlá, se projevoval dost jinak a to byla vysoká nezaměstnanost. A v té době až do začátku prvních let 90. Uh, se oscilovala kolem 10%. Hmm. A během těch prvních deseti let po zavedení toho celého systému security, nechce se to celé sedlo, tak klesla ke 4% a od té doby kolísá kolem těch 4%. Tak obrovský radiká, obrovská radikální proměna té ekonomiky, kdy nejenom 6% pracovní síly, která chce pracovat, je využito za tím, co předtím vlastně seděla na dávkách, bychom tak řekli. Takže v tomto směru se i ty poměrně vysoké výdaje, výdaje vrací na tu, výdaje na tu politiku té zaměstnanosti vrací v tom, že no, skutečně hodně lidí zaměstnaní. Chápu, ale u nás tenhle problém dlouhodobě není. U nás je jiný, u nás jsou to se ty nízké mzdy, že jsou u nás jako lidé sice jsou, jsou skoro všichni zaměstnaní, ta nezaměstnanost je prakticky nuly, mm -hmm. ale s tým mzdy jsou nízké. A je to až opravdu záhada, jak až moc nízké jsou, že vlastně dokonce Překvapivě propuštění z práce je vlastně dobrá zpráva. Nedávné to jsem viděl, určitě nikdo tak nebere. Nikdo tak nebere, ale čísla říkají, že tady, že i při hledání té práce, po, jak když změní job, takže ztratí práci a pak hledá přes úřad práce a najde novou, tak jejich mzdy rostou o 8% v průměru. A, a není to pražský průměr, Libore? Pokud, hm. I v regionech? A pokud je, pokud jde přes, pokud teda se jako odejde z práce dobrovolně a najde se jinou, tak roste o 12%. Fakt. Je tam je velký potenciál vlastně k tomu, právě k tomu zvýšení produktivity, to větší mobilitou, tím, že jako nějakým způsobem se nebudou vlastně bát měnit ty, měnit zaměstnání. Je to až jako překvapivé, že to, že to v dnešní jsme až takhle, situace jsme až takhle zatuhlí. To, to můžu hmm. potvrdit skutečně i z praxe, je to i v Brně, jo, ne? v Praze, <laughs> že, že, že skutečně přešli vyšší mzdu, opust svůj zaměstnání a najdi si jinou, protože prostě to spíš firmy poptávají lidi. To znamená, ten poptávací jako úroveň, lákací, nebo jak to říkat, je, je z pravidla vždycky vyšší. A když člověk jde do ty firmy, tak prostě nemá až takové obavy si říct o nějakou mzdu a zpravidla, pokud to není úplně jako mimo, i dostane. Zatímco, když prostě je v té firmě už nějakou dobu a je tam prostě jich tam desítky, a řekne, hele, šéfe, přidej mě, tak, tak on z pravidla klad tuhý odpor. Jo? Protože samozřejmě si uvědomuje, že teda, tak já přidám jedno, musím všem. Jo? jo? a teď to má skutečně tahle ta negativa. Zatímco u toho hiringu je to prostě snazší. A já jsem se s ním teda mockrát setkal, že to často totiž vyvolává až, až jako třenice v těch firmách, že jsou tam lidé, kteří tam dělají deset let na určitý úrovni mzdy. A ta teď se posunula inflace, všechno i jejich kvalifikace. Najímá se jiný a dostane od třetí. A lidi říkají, no jo, dobře, ale ty si ho najel na naší naši práci a máte vyšší, jo, takže to je přesně vidět ta, ta zatuhlost. A já ještě tě můžu doplnit to, to Dánsko. Toto vlastně, co tu dnes diskutujeme, tak je v podstatě reakce na měnící se svět. Jo? Ono v tom Dánsku to před těma 30 lety možná vyhovovalo, nebo 40. Ta poválečná éra 50. 70. let, ta byla éra vlastně takových nehybných korporací, přísných hierarchii, kde všichni prostě měli jako jasnou, jasnou práci, takhle měli tu šefovskou strukturu a největší cností teda přijít tam jako ze školy a vydržet až do důchodu. Hmm. To už je dneska naprosto to prostě někde jiné. Jo. Ale ten trh práce a příslušný samozřejmě zákony a ty předpisy se mění, jsou konzervativní, to víme, že tam stát se mění prostě pomalu než ten svět, vždycky bude trošku jako být kulhat za ním. V tom Dánsku měli nějakou nebetičnou odvahu udělat jako vlastně radikální reformu, že trošku šli až takový předbíjali ten čas a vyplatil se, to. Ale my pořád jako jsme ustrnutí v nějakým tom jako 70, jim bych řekl, jako režimu takových těch nehybných firm a přesně si myslím, jako souhlasím s tebou, že to je jedna z cest, tak se... Dobrat relativně nenásilně vyšším, vyšších mest, mm -hmm. protože to je skutečně český problém. Ale pořád, pořád je tady těch 35 lidí, co Libor zmínil, kteří nemají finanční rezervy. Bude jim stačit záruka té vyšší podpory v nezaměstnanosti, protože to nejsou ti, co mají ty mzdy úplně vysoké. To budou spíše lidi s nižšími příjmy, takže ani jejich podpora na 80 nebude závratná. Já si přece jenom myslím, že na těch nižších, nižších mzdách, nižších pozicích, nižších kvalifikací se ta přiměřeně rozumná práce hledá trochu snáze. Ona vlastně nejhůř se hledá u těch špiček, jo, paradoxně. Prostě ta, ta, si musí dokonale sednout, ta špička samozřejmě chce hodně peněz, takže se musí hodně vyplatit. Tam někdy se hledá dlouze i ten proces toho najímání je složitý. Jo. To, je, to my si možná ani neumíme představit, jak je třeba složitý proces, než vlastně firma venku někoho vezme na, na vysokou pozici, jak, jak, si ho prostě jako opakovaně, opakovaně skrýnuje. Tady je to takové jako všechno halabala. U těch nižších, řekněme, jako uvozovka, řekněme, řadových pozic, to přece jenom bývá takový trošku, trošku snazší. A, a, znovu, já si myslím, že zkusme to. Je to velký posun proti dnešku, kdy prostě odejít práci, hledat si práci je jako extrémní příjmový propad. Pokud udržíme aspoň těch 80% průměrné mzdy, tak si myslím, že zejména v té vrstvě lidí s jakoby finančními problémy, což bývali lidé s řekněme pod nebo pod mzdama, to pomůže velmi silně. Uvidíme, uvidíme, jak tohle Jednání dopadne, protože to zatím není u konce. To je prostě horké debatované téma. Za mě je nezbytný, aby opravdu to první byla vyšší podporné zaměstnanosti a větší odstupné, a až potom, aby se mluvilo o té formě výpovědí. Protože to právě vidím úplně stejně, jako jste popsali, taky i z těch státních úřadů, i z té praxe, o které mi píší lidi, kdo chce někoho. Vyhodit, ten cestu najde, jenom to většinou bývá nedůstojné, ošklivé. Ano. Ale možná ještě poslední věc, než už se chýlíme k závěru, které jsme se taky dotkli. Jak mají lidi poznat, která firma bude ta života schopnější? Jak si vybrat při té změně zaměstnání? No tak to je na, na celý samostatný, samostatný díl. Uh hledej, diskutuj, měj pohovory, zkoumej, reference, prostě na to není žádný zázračný recept. Jo. Samozřejmě firmy mají určitou reputaci, hledej firmu s dobrou reputací, to je, to je podle mě jako velmi zásadní, to, to, pokud jsem žijí v nějakém regionu, v nějakém prostě neživé ve kde kolem hmm. mě jsou lidi, abych se první ze všeho, nejdřív bych se ptal v podstatě na reputaci ty firmy, u ideálně u lidí, kteří tam pracují, hmm. zejména na to, jestli je férová, jestli je slušná, a jaká je tam vlastně ta atmosféra a ten, ten, jakoby ten ta, ta firemní kultura, jestli je taková, jakou já hledám. Většinou na tom se to sekne. Někdo vyžaduje volnou, někdo má reči tu generálskou, někdo má tu trenérskou, jak se říká, jsou různé firemní kultury. A přestože že vlastně ten člověk může být jako výborný, tak nesedne do té firmy, protože prostě ta kultura je tam jiná a jmu, jmu to, on, on, on to tam cítí vlastně hrozně blbě. Ně, někdo fakt rád poslouchá rozkazy. To, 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 tak je, jo, skutečně to není, to nekarikuju. Někdo naopak chce maximální volnost a chce mít tu zodpovědnost. A každá firma to má jinak. Tak je tohle si zjistit předem prostě. Nejít, nejít jako nepodepsat tu, tu, tu smlouvu a pak, pak se divit teda. No, to zní jako, že všichni budou spokojenější, když se nám podaří takto vyváženě rozpohybovat náš trh práce. A skončí Česko jako země levné práce? Podaří se nám, aby za kvalitní práci byla odpovídající mzda? Podaří se nám naplno využít náš lidský potenciál České republiky? Naviděnou a naslyšenou zase příště. Hosty dnes byly Jiří Hlavenka, investor a radní Homoravského kraje, Alibor Dušek, ekonom, analytik a člen nervu. Ptala se Olga Richterová.